Tak zrovna jsme tady v Ostravě, v Porubě, v Boskovci. Zdravíme vás, vítáme v Ostravě, v Boskovci, jak říká Martin. Je tady Luna Park, Černý Korzar, mladší, junior. A od kdy do kdy tady jsou? Od 25. nebo 28. Od 27. Do kdy? Do 10.6. Do 10.6. máte možnost tady přijít po vozice, jsou tady super atrakce staročeské. Je tady třeba Twister, Zipper, ten je pro ty adrenalinovější značence. Adrenalinovější, pak tady jsou pro dětská atrakce, jako je Jumper, loď, dětská manéž. Pak tam máme, co tam máme. Máme tady toho dozy, tady je občerstvení. Já myslím, že se na to podíváme na atrakci. Můžete si koupit balonek, máme tady cukrovou vatu. Tak. My jsme měli zrovna Adolfi, on měl Fantu jak Kopolu. A je to tady můžete se tady udělat výlet, je to tady v provozu, teď máme hezké počasí, takže určitě zajděte. Tak. Ona se nám točí povzdali Zipper. Takže to je všechno na začátek videa. To je všechno, co jsme chtěli říct asi a určitě se tady můžete podívat, je to tady super. Tak. Super, výborné. Takže my se jdeme podívat na přeho atrakci a takže zatím se vidíte. Close your eyes. Takže tady můžeme vidět trampolin jumping za 50 Kč, crazy twister za 50 Kč, houpačky za 30 Kč, dětský řidičkový kolo tady za 30, zipper zatím za 100 Kč, autíčka, kamionky, ty tu jsou za 30 Kč, dětský vláček. A tady máme pirátskou loď za 50 Kč, kačenky za 30 Kč a skakací hrad za 50 Kč. To je o tom všechno. Takže přijďte. Takže přijďte a polovte to, že? Tady měli být dávno, tak můžete tam, je to tady super, můžete se podívat, tam můžete podívat, občerstvení, jo, já jsem tam, to podíval, to střednice, no, ale je důležité, no. Jumping, dětský, tam si děcka užívají maximálně, tam je twister, ten je taky dobrý i pro děcka, a tam jsou balonky, tam jsou lodě dětské, nebo jak se tomu říká, houpačky dětské, super, řetiskový kolotoč dětský, ten je úplně výborný, ten jsem měl vždycky rád, jak jsem byl malý, řetiskový kolotoč, ale jsem chodil úplně nejraději, ne? Já mám adrenalin od dětství. Zipper pro ty odvážnější, pro ty starší. Na něm jsme byli, je výborný. Dali jsme si ledovou tříž, to jsme říkali. Máme tady cukrovou vatu. Zmrzlinu si můžete dát. Tady máme dětský vláček vzadu. Takže přijďte určitě s malýma dětma, ti si to tady užijou naplno. Loď, tu jsem vždycky miloval, jak jsem byl malý. Na ní jsem vždycky chodil úplně nejraději na to. Že ty ne? Jo, ale jo. To taková ta old school, ale není se chodil rád. Takže to je asi z Ostravy, z Pustkovce vše a co? A přijďte se podívat. Tak. Takže zatím se mějte a dojďte.